Hrajeme to tak, že teda toto je druhý díl našeho povídání. V tom prvním jsme si vlastně trochu přiblížili, co jsou to ty změněné nebo rozšířené stavy vědomí a co to je smrt, řekněme, obecně. Že jo? My jsme vlastně trochu sahli někam k nějakým jako příkladům, ale vlastně jsme o tom mluvili obecně. Takže bychom to dneska trochu zkonkrétnili. Udělali krok dál. Já jsem vlastně chtěl navrhnout jako otvírací téma ten obraz, ten archetyp Indiána. Protože já vlastně jako terapeut pozoruju opravdu desítky let, že se v nevědomí moderního člověka, který vůbec by se řekl, že nežije jako Indián, že on žije vlastně jako domestikovaný zvíře, že jo? Že se v jeho nevědomí objevuje obraz, který má charakter Indiána, vyloženě Indiána, přírodního člověka, a ještě ke všemu přichází v podobě jako jakéhosi zachránce, rádce a průvodce. Tak pojďme zkusit nejdřív si říct, co to vlastně je ten Indián, jako co to jako je za, myslím, v duchovním slova smyslu. Jak ty to třeba vnímáš? Samozřejmě duchovní slova smyslu to můžeme tak jako vytvořit nějaký takový jakoby model nebo archetyp, ale tak, jak jsem zažil ty Indiány v pralese, třeba v Amazonii, kde ještě jako, dejme tomu, žijí nejvíc tím původním stylem života, taky se to hodně mění a zasahuje do toho hodně ten západní vliv. Ale v tom původním konceptu vlastně je to taková nemateriální civilizace, to znamená, že oni nejsou zaměření na tu materiální stránku života, tak jako my. Oni opravdu, aby přežili, tak jim k té práci stačí jako malej čas, že jo? Tu chýšku postaví společně raz, dva a funguje to dlouhá léta. A na to, aby přežili, tak prostě vyrazí na lov a že něco seberou, vypěstují něco. A většinu času vlastně prožívají tím vzájemným sdílením. A to mi třeba říkali v Africe, jako když jsem se ptal těch kmenů, jako, jak se jim žilo dřív a teďkom, tak všichni řekli jednoznačně líp, že dřív. Mm-hmm. Že teď, jak jsou ty peníze, musí vydělávat a vlastně dřív, že jako vlastně ty to zopakuju, tak jsme jednou za týden vyrazili na lov. Ulovili jsme a z toho jsme žili a byli jsme spolu všichni, že jo, těšili jsme se, tancovali jsme a já nevím. A vnímali tu přírodu, to propojení, že jo, a to všechno. Takže my jakože už máme ty různý materiální věci a tak, tak se samozřejmě vzdalujeme tomu přírodnímu konceptu a tím se vzdalujeme i tomu vnímání té přírody, vnímání těch živlů, napojení se na ty živly. A tím se vlastně vydělujeme jisté jednoty. Že? A to je ten, bych řekl, největší průšvih, protože když přestáváme vnímat to propojení s tím celkem, tak vlastně nás to teda i oslabuje, i vyděluje a vlastně činí nás to i méně pevnými, bojásnějšími, protože ztrácíme spoustu těch opěrných bodů, které nám dává příroda, že vnímáme tu pomoc i tu ochranu, která tady je přítomná, jenom my ji přestáváme vnímat. Tak určitě teďkom, když někdo tady prožívá přemíru toho stylu západního, který nás až vědomě vlastně odřízl z té přirozené spirituality a vede nás vlastně i ke strachu a k závislosti na různých těch materiálních věcech, které nám mají dát nějakou zdánlivou představu nějakého blahobytu a jistoty, tak vidí, že to nefunguje, že to nestačí a že i to vidíme, ty problémy nakonec, které se objevují a vrství a zvětšují, že ta cesta, že je třeba změnit styl. No a možná, že právě to je jedna z těch zpráv, kterou podává ten archetyp toho Indiána. Já tomu pro sebe říkám archetyp Indiána. Je pro mě vlastně ten Indián daný etymologicky. Říká se, že ten Kolumbus, který to nám říkali ve škole, že on si myslel, že doplul do Indie. Existují
prameny, které mluví trochu jinak. Říkají, že on moc dobře věděl, kam doplul, a spíš ho nadchli lidé, se kterými se setkával a o kterých řekl, že oni žijou in Deos, v Bohu. Protože byli štědří, přátelští, laskaví a spirituální. To bylo něco, co vlastně už ten Evropan, už tehdy to vlastně neznal. On už tenkrát byl zasmušilý, jo? Už tenkrát měl problém. Dokonce se říká, což je teda fascinující pro mě, že ten Kolumbus, když se vrátil zpátky do Portugalska a podal královně zprávu o tom, s kým se setkal a jak to na něj působilo, tak když se ti Kolumbovci vrátili zpátky, ale to jim trvalo třeba 10-15 let, jo, než se vrátili zpátky do té Ameriky, tak tam prý už jenom latinsky přečetli nějaké prohlášení, takové provolání směrem k těm Indiánům. Něco jste jenom zvířata a dokud z vás nebudou dobří křesťané, tak my vám nedáme klid. A jsme ochotni vás vyhladit, pokud nebudete správnými lidmi. Tady bych řekl, že je ten zvláštní střed. A v současné době my jsme v tom, jak ty mluvíš o tom, kam jsme došli, že jo, v té jako, já tomu budu říkat prostě té domestikaci. A najednou se zevnitř z hlouby těch duší našich vynořuje tato prastará podstatná úroveň toho Indiána, která vlastně nabízí tu pomoc. Že jo? V tom je vlastně určitý druh, někdo by řekl kompenzace, té jednostrannosti. No já bych to doplnil, že vlastně dobré známé má Mexiku a ty mi právě vyprávět, jak to probíhalo ze začátku a Cortés vlastně sám psal do Evropy, neposílejte sem lékaře, tady jsou mnohem lepší. A jak si říkali, ty Indiáni chtěli pomoct, tak oni chtěli navázat dialog. Jo, oni prostě konalo se i proběhlo nějaké sympozium, kde se sešli vlastně zástupci Indiánů a zástupci teda těch Španělů a té katolické církve. No a dopadlo to asi tak, že jako když Indiáni předváděli, co všechno umí, třeba ty lékaři, tak třeba oni říkali, foukli na člověka prášek, začal krvácet, foukli jiný prášek, krvácení se zastavilo. Natož katolický představitel prohlásil, že to je ďábel a tím skončil dialog. Ano. A když teda Indiáni viděli, že není možný ten dialog, že není možné vlastně to pochopení, tak se stáhli, že jo. Stáhli se a vlastně zajímavým svědectvím je o tom nepochopení toho indiánského, té kultury a toho jejich jako vědomí a schopností je, že vlastně první kamenná budova, která byla v Mexico City postavena Španěli, byl blázinec. No to je dobrý, tak to jsem nevěděl. To je dobrý. To je, a zároveň to je taková zpráva o no nás. Je to signifikantní pro naše, jako, přesně v tom duchu, co my žijeme. No. A, ano, že už to bylo tenkrát vlastně. To vychýlení se. A... No já jsem si vždycky říkal, že tam z hlediska synchronicity došlo k ohromně zajímavý nabídce, řeklo by se z hlediska jako toho duchovního světa, že ten Evropan trochu zbloudilej skutečně navštívil ráj, o kterým tak snil a po kterým tak toužil. On najednou se dostal do těch rajských úrovní. A jak se zachoval, nebo co to v něm vyvolalo a jakým způsobem došlo k tomu. A to ani nebylo minutí, že? To bylo spíš vlastně totální devastace. Jo? Ano. Ne, tak to vidět, že oni byli fascinovaní tím, jak je to krásný, že jak je ta kultura krásná, vyspělá. I třeba to zlatnictví bylo na mnohem vyšší úrovni než u nás, ale právě ten kov, který má tu hodnotu, tak jim úplně zaslepil, nebo zúžil ten pohled na to a všechno se to jako změnilo, bohužel, no, k tomu horšímu. Já mám vlastně třeba s tím indiánstvím dost silný kontakt jakoby vnitřní. Já moc do těch zemí nejezdím. Když jsem Ameriku navštívil, tak mi to přišlo spíš na hranici katastrofy, to, co jsem tam jako vnímal. A měl jsem teda velmi silný pocit, že ten Manitou tam je, já jsem byl v Severní Americe, že ten Manitou tam pořád je, jako velmi intenzivně. Ale pracuje vlastně tím, že ti Američani jsou tak konstituovaní, jak jsou. Takže ta síla toho Manitua je naopak spíš posedlá. A že ona pro ně působí destruktivně. Že ona tam je pořád stejná vlastně, ta síla. Ale to, co ty konstelace, které vytvořily ty
vlastně jsou to Evropani, že jo, kteří se nevešli do Evropy, takže odešli do té Ameriky. Tak to, co tam vlastně působí na mě jako na psychologa, je posedlost. Já jsem tam prostě vnímal posedlost, jo, to, co by někdo... Těžko se to dá jinak jako označit, jo. Ale zdá se mi vlastně ohromně zajímavý, že ta kultura, ta indiánská, vlastně je opravdu opřená primárně od duše a od ducha. A ta materie je respektovaná, samozřejmě, oni ji ctí, ale rozhodně není dominantní, není primární, že jo? Tak jistě, že na tom území třeba ty Ameriky jsou vlastně jednak i stavby, které bychom my dnes nepostavili, že jo, z těch kamenů úžasných. Ale přesně, nebylo to jakoby primární, bylo to všecko vedeno k nějakou v rámci toho přesahu, který oni v sobě měli jako přirozenou výbavu. A ještě k té štědrosti, kterou jsi zmínil, tak bych ještě jenom možná doplnil svědectví Emanuela Fritze, to byl náš jako jezuitský mnich, který vlastně zmapoval Amazonku, jako, snad jako první Západan. A ten popisuje v těch svých svědectvích, že prostě jak pluli po té řece a někde přistáli, že vítali veliké delegace s mísama jídla, ovoce, že jo, a všichni to brali jako pohádku, protože ta Amazonie, sice je to čtvrtohorní džungle a je štědrá, ale jako vlastně z toho současného pohledu neumožňuje vlastně žití většího množství lidí na malé ploše, protože by se tam toho tolik nevypěstuje. No ale zjistilo se, že pak různými tím satelitními snímky a tak, že opravdu tam byla města v Amazonii veliká, propojená navzájem cestami. A že vlastně oni vyvinuli i speciální jakoby ornici. To složení není rozluštěné pořád i našimi západními moderními analytickými metodami. Ví se jen, že to byla nějaká keramika, nějaké dřevěné uhlí a něco. No a to umožňovalo, že opravdu tam ta úroda byla bohatá. Že tam mohly být ty města, mohly žít více do lidí. Že to nemuselo být odkázáno na ten polonomádský styl, že se ty pohybujou, jak to je teďko neubylo. Takže řada těch věcí je tam inspirativních pro nás i z té praktické stránky, že jo? I z toho přežití a ano. Pěstování, stavitelství, jako lékařství, léčitelství, že jo? To je úžasné tam. Třeba co je jako pro mnohé nepochopitelné pro nás, že u nás třeba ty léčitele bylinkáři si ty vědomosti předávají, že jo? Jsou herbáře a to. No ale tam prostě oni s těmi rostlinami přímo komunikují, že jo? Oni se napojí na ně. Ano. A ta rostlina jim sama řekne, jako ano, můžeš mě použít takto, takto, tehdy je dobrý čas, kdyby takto mě sklízej. I to řekne tak, aby jako jí třeba úplně nezlikvidoval, že jak jí prostě, jakou část použít, kdy. To je prostě jako by úplně pro nás jako by jiný svět, že jo? Že se dá mluvit s rostlinami, ale oni to mají běžné, že jo. Oni vlastně i se radí s rostlinami nebo ze stromy, když chtějí řešit i nějaký osobní problém. Nejenom vyléčit něco, ale když neví třeba kudy kam, tak se poradí i s tím kamenem, se stromem, s vodou. Já právě, když jsem byl, ještě to doplním, na Havaji, tak jsem se setkal se starou paní Mona Kahele, taková kahunka, vlastně šamanka. A jí si vybral její dědeček jako následovnici a už jí o 3 let jí koučil. A vlastně nechávali samotnou v té džungli. A říkala, pozoruj všechno a to tě samo bude učit. Jako, pozoruj, co jí zvířata, co jí ptáci, to můžeš říct ty. Všímej si toho, jak se to všechno chová, co dělá vítr, co dělá slunce, staň se tím. A pak jí řekl krásnou věc, že až jednou pochopíš, že všechno to, co je kolem tebe, jsou jenom obrazy tvé mysli. A to je velmi podstatný, že jo? Protože to je přesně ten důvod, proč v Evropě lidi končí v blázinci. Protože vlastně začnou chápat, že všechno, co se kolem nich děje, jsou obrazy jejich mysli.
což pro Evropana je neakceptovatelný, že jo? Protože ztratil kontakt vlastně s duší i s duchem. Zatímco u Indiánů toto je přece samozřejmé, to je přece samozřejmé povědomí. Toto není jako něco, co by mělo být udivující. Mně se ještě připomněl, snad to nebude úplná odbočka, s tím jezuitou. Já jsem slyšel moc hezký vtip, jak umře jezuita a františkán a umřou ve stejný den a jdou do nebe. A tam je ohromná sláva, něco jako když přijeli ty Evropani a oni jim tam nesli to, tu hostinu. No ale je to sláva, která je jako orientovaná na toho jezuitu. Všichni jsou nadšený, klanějí se jezuitovi, prostě otvírají mu brány, zasypávají ho růžema. A ten františkán tam tak stojí, říká si, Hergot, já nic. Teď uvedou jezuitu teda do nebe. A ten františkán pak říká, a jako já nebudu mít nějakou jako oslavu nebo něco takového. A oni říkají, františkáni sem chodí fakt hodně často, jezuiti tak jednou za 300-400 let. To je takový stranický vtip, vtípek. Ale to je ohromně zajímavý, co říkáš, protože toto povědomí o tom, že žijeme v živém prostoru, který je inteligentní a vědomý a zrcadlí vlastně všechno, co my vnitřně prožíváme nebo tvoříme, je tam někde jeden z těch klíčů, že jo, na který nějaký zapomenutí, nějaký opomenutí, že jo, se kterým pak přichází logicky pominutí. No a to je právě to, že jo, my se tady považujeme za takového krále tvorstva, že? Ale oni se vnímají rovnocenně, oni se berou rovnocenně s tím stromem, s rostlinou. Naopak, jako, pro ně jsou ty rostliny učitelky, že jo? Protože jsou starší, jsou moudřejší, vnímají tu lásku z nich, že jo? Tak i to, taková ta přirozená pokora, rovnost, vědomí si té rovnocennosti je taky důležité pro nějaký takový to harmonický soužití, že jo. No já bych klidně si troufnul říct, že představa nadřazenosti je blud a že v té úrovni, ve které funguje v naší euroamerické zóně, to skutečně má všechny známky bludu. A akorát, že tím, že to posedlo vlastně téměř jako všechny, kteří tady žijou, protože v tom poli to je přítomný, to se těžko dá jako vygumovat. Proto to není jako diagnostikovaný a proto teda lidi, kteří si myslí, že jsou nadřazený, nejsou jako zavíraný do blázince, že jo. Ale pokud vím, tak Jung píše, že když se setkával s Indiány a s přírodními lidmi, tak oni všichni shodně, ať to bylo v Africe nebo v Indii a nebo v Americe, všichni shodně mluvili o evropském člověku jako o posedlým tvorovi, vnímají ho jako dravce, který číhá na kořist a vlastně útočí. Tak takhle je a budil v nich samozřejmě velký obavy, že jo? Logicky. Tak ještě vlastně, že se k tomu přidává ta soutěživost, která je tady velice jako usazená a taková ta potřeba být lepší než ten druhý, že jo, zmáknout toho druhého. No. Bez ohledu na to, jakým způsobem, že jo. Jenom prokázat, že jsem lepší, úspěšnější něčem, tak... No, ona se třeba vypráví ohromně zajímavá příhoda, která se týká Sitting Bulla, což je že jeden z nejslavnějších náčelníků amerických, který vlastně svým způsobem dal těm bílým teda určitou zprávu. I o síle, že jo, kterou ty Indiáni mají. Mimochodem to jméno je odvozeno od momentu, kdy je lov na bizony. A oni vždycky šamani nejvíc bylo obtížný naučit Indiány, kdy lov skončil, protože já, když jsem se potkal s několika přírodníma lidma, tak oni, když mi třeba řekli, vím, že jeden takovej mi říkal, zažil jsem někdy loveckou vášeň a teď úplně se tak zvláštně jako rozsvítil, úplně až jako rozžhnul. Jsem si říkal, Hergot, jako to musí být ostrý. A teď ten šaman má jeden z velkých úkolů vysvětlit Indiánům, kdy skončil lov. A třeba u těch bizonů to byl moment, kdy bík si sedne a svým tělem chrání jalovice a telata. To znamená, že vlastně už cítí, že to stádo je ohrožený a že to je moment, ve kterém se bík posadí a skončil lov.
To vědí indiáni, ale nevěděli to bílí. Že jo? Hmm. A proto odtud je odvozený jméno toho šamana, jo? Toho válečního šamana, toho Sitting Bulla. Ale on, když byl kluk a ještě nebyl, teda ani neměl tohle jméno, tak se účastnil nějaký soutěže takových těch kluků, že jo? Ještě to nebyli válečníci, ale už byli někde před tou iniciací a oni stříleli na terč, který byl na stromě. A byl tam s nima jeden dospělý, který jako sledoval tu soutěž. A během toho soutěžení jeden z těch kluků střelil šíp a ten mu zůstal v těch větvích. A on z toho byl nešťastný. A ten budoucí Sitting Bull řekl, já nebudu střílet na terč, zkusím schodit ten tvůj šíp. Což se mu podařilo. Ten šíp spadnul na zem, ale byl poškozený. A ten on zase naříkal, byl to takový naříkavý typ. Zase ten...